Miloš Zeman je naším hostem. Zdravím tě, Miloši. Zdravím tě, Xavere. No, my jsme si potykali a když už nejsi tím prezidentem, tak nebudeme na naše diváky nic hrát a budeme si týkat i v tomto rozhovoru ostatně uh, s tvým souhlasem. Zítra je 1. května, to znamená 20. leté výročí od vstupu naší země do Evropské unie. Tvůj předchůdce Miloš Václav Klaus považuje těch 20 let v Evropské unii za neúspěšné. Jak to vidíš ty? Já to vidím opačně. A to z hlediska ekonomického pragmatismu. I když to bude znít cynicky, tak my jsme z Evropské unie za těch 20 let Dostali přibližně o 2 milio, biliony opravují se 2 biliony korun víc, než co jsme do Evropské unie odvedli. No a to je také důvod, proč jsem na sjezdu nebo konferenci SPD říkal těm, kdo chtějí vystoupit z Evropské unii, že by měli být trochu vděčnější. A já samozřejmě netvrdím, že je všechno v pořádku. Evropská unie je byrokratická, ale je na nás, včetně voleb do Evropského parlamentu, abychom zvolili ty, kdo této byrokratizaci dokáží zabránit. Dobře, pane prezidente, ale souhlasíš s tím, že Evropská unie před 20 lety byla jiná Evropská unie? než ta dnešní, a rovnou se ptám teda v čem? No, nesporně s tím souhlasím, protože základní heslo Evropské unie znělo jednota v různosti. No a ta různost se potlačuje a ta jednota se přetváří na jakousi uniformní, téměř totalitní homogenitu. A to nikdy není dobře. A když už tady zazněla ta slova o jakési ekonomické, o tom ekonomickém vlivu, tak když se podívám na zadlužení států Evropské unie, to nás má nechávat v klidu? No tak dlouhodobě jsou zadluženy takové státy, jako je Itálie, ale jako je Francie, Belgie, kde by to člověk ani moc nečekal. Zatímco třeba u Řecka to čekáš, u řady těchto zemí je jejich zadluženost vyšší než 100 jednoročního hrubého domácího produktu. Ale já si nemyslím, že toto je důsledek členství v Evropské unii. Patrně by to zadlužení bylo zhruba stejně vysoké, i kdyby Evropská unie neexistovala. Tak a teď pojďme, pane prezidente, doufám, že se do toho pustíš. Pojďme progno, prognostikovat, tak trošku prognozovat. Za pár, za měsíc vlastně, bude těsně před evropskými volbami a existuje několik teorií, například, že se lidé přimknou k těm velkým stranám a ty malé strany se tam nedostanou. Jiní zase říkají, že komentátoři někteří zejména, že ta nálada ve společnosti je taková, že by mohli zabodovat některé z těch menších stran. Co si o tomto myslíš? Tak oddělme dvě věci. Za prvé hlasování v evropských volbách na základě témat, která jsou spojena s Evropskou unii. To je především Green Deal a migrace. Tato dvě témata. A druhý přístup je evropské volby jako referendum o domácí vládě. To je podle mého názoru český případ. No, pokud jde o tu první věc, tak ty víš, že ve Francii paní Le Penová a její když se to jmenovalo Národní fronta, ale teď jsem si přečetl, že se nevím proč, Přejmenovali na Národní združení, ale to není podstatné. Pak Holandsko a Wilders, že? No, ale samozřejmě například i AFD v Německu, a tak bych mohl pokračovat dál a dál. U nás je taková euroskeptická strana SPD, ale o tom už jsme mluvili. Já ji mám krát, ale nesouhlasím s ní v tomto názoru. No a. Pokud jde o Českou republiku, jsem zcela přesvědčen, že vzhledem k tomu, že pouze 2% populace plně důvěřují Fialově vládě a jenom 15% jí důvěřuje částečně, takže z tohoto důvodu ty eurovolby budou především referendum o fialově vládě. Dobře, ale mohli bychom teda se pozastavit u těch menších strán, jestli některá z nich má šanci alespoň na jednoho europoslance. Je tady pan Reichle, tady paní Konečná, je tady například pan Turek, motoristé a tuším, že společně s přísahou Roberta Šlachty, je tady sociální demokracie, dnes velmi malá strana. Má někdo z nich šanci? No, tak jsou tady dvě sociální demokracie. Socdem a do, ale to není tak podstatné. Máme 21 poslanců ve 700 členem Evropském parlamentu. Takže opravdu tam bude záležet spíš na těch velkých zemích. Nicméně, ano. Některé z těch stran, které jsi jmenoval, mohou uspět. Ale co to znamená uspět, že budou mít jednoho, maximálně dva europoslance? U Kateřiny konečné, protože podává velmi dobrý výkon v diskuzích, bych to považoval za možné. U těch zbývajících je to pod otazníkem. Mm -hmm. No, teď jedno bolavé téma, které teď čteme v médiích každý den, a to je ta nešťastná důchodová reforma. A prosil bych tvůj názor jednak na roli prezidenta a jednak na to, co vlastně v celé té záležitosti předvádí hnutí Ano. No tak já souhlasím s tím, že prezident by měl usilovat o to být jakýmsi svorníkem nebo mediátorem mezi vládou a opozicí. Na druhé straně k tomu je nezbytná alespoň elementární ochota obou stran. Já rozumím tomu, proč hnutí ANO z té plánované diskuze na hradě o důchodové reformě odešlo. Jestliže premiér Fiala Řekne opozici, ať děláte, co chcete, my to stejně prosadíme svoji silou 108, teď už 109, protože pan Vondrák je loajální člen vládní koalice. No tak, když toto řekne, no tak je to nesmírně nešťastný výrok a chápu, že právě tento výrok hnutí Ano odehnal z hradu. Pokud jde o sám princip důchodové reformy, já dlouhodobě zastávám takzvaný francouzský model. To znamená, máli se vybilancovat důchodový systém nebo důchodový účet, je podle mého názoru třeba mírně zvýšit sociální pojištění. A tím pádem samozřejmě dojde k tomu, že podobně jako se zvyšuje jiné daně, ale ty daně nejsou účelově určeny, zatímco sociální pojištění je určeno pouze na výplatu starobních důchodů, tak dojde k vybilancování důchodového účtu. No, zatímco ostatní mluví o prodlužování důchodového věku, já tvrdím, že řešením je mírné zvýšení sazby sociálního pojištění. Z jakého důvodu je právě důchodová reforma takovým tématem a evergreenem tolik let? Proč se toho, skoro bych řekl, politici tak bojí? No tak oni se především bojí toho, že ztratí podporu velmi významné společenské skupiny, a to jsou penzisté. Nezapomeň, k veré, že penzisté mají daleko největší účast ve volbách, na rozdíl od třeba mladé generace. Takže ono je to dvojnásobně důležité, jednak kvůli početnosti penzistů a jednak kvůli jejich ochotě účastnit se voleb. Mhm. Další věc, která koluje v médiích ze všech stran, je takzvaný migrační pakt. Pan minister Rakušan tvrdil, že ta aktuální verze neobsahuje takzvané kvóty, zatímco pan europoslanec Vondra řekl, že obsahuje. A navíc je tam ještě, promiň ten výraz, to výkupné, které považují za velmi potupnou věc pro každého, koho by se mělo týkat, ať je odkudkoliv. Co to teď aktuálně znamená? Tak já bych předeslal, že odmítl veřejně migrační pakt spolek tří zemí s V4: Polsko, Maďarsko, Slovensko. Jediná Česká republika zůstala, jak říkal Milouš Jakeš, jako kůl v plotě. Pan Rakušan, když říká, že tam nejsou kvóty, Buď lže, anebo migrační pakt nezná. A je otázka, co je pro českou vládu horší. V každém případě v migračním paktu není žádná výjimka pro Českou republiku ohledně ukrajinských uprchlíků. Je tam obecná výjimka pro jakoukoliv zemi, o kterou musí tato země požádat a která platí pouze jeden jediný rok. Takže z tohoto důvodu je migrační pakt pro nás nevýhodný, protože nás nutí buď přijmout ne ukrajinské uprchlíky, ale zejména muslimské uprchlíky a je pro nás ekonomicky nevýhodný, protože je můžeme vyplatit. Já jsem tomu říkal novodobé otroctví, kolik stojí jeden migrant. Dobře, a já se ještě ptám na to, je to potupa pro ty lidi. Neumím si představit, že by za mě někdo zaplatil nějaké výkupné, proto abych někam nelezl. Styděl bych se a bylo by mi to nepříjemné. Je to potupa pro ty lidi, ale upřímně řečeno tvrdím, že zejména mladí muži by měli zvelebovat svoji zemi doma, protože takzvaný brain drain, je to únik mozku, ale on to může být i únik fyzických schopností, znamená, že ty země budou i nadále zaostalé. No a už asi před dvěma lety jsem u ukrajinských uprchlíků dodával, že pokud jde o mladé muže, měli by zůstat doma a bojovat. Mm -hmm. Status umělce, to je další věc, která je na spadnutí a které se pravděpodobně dočkáme. Minister kultury pan Baxa uh, už to už celou tu věc představil. Jedná se v zásadě o to, kdyby někdo z diváků, ty to asi víš, ale pro jistotu, kdyby někdo z diváků nevěděl, že někteří umělci chtějí mít svoje jistoty a chtějí mít klid na svoji tvorbu. A chtějí být zabezpečení. Má to teď na svá bedra vzít daňový poplatník. Co si o tom myslí Miloš Zemán? No tak jestliže o to žádají umělci, ano, umělci. tak proč o to nežádají nejenom advokáti nebo lékaři, proč o to nežádají třeba i řemeslníci. Statut řemeslníka by byl také přijatelný, Nejde o ten formální statut, jde o to, že stát by vlastně přispíval na mzdy, platy nebo odměny této kategorii lidí. Já si myslím, že umělci nejsou posvátná kráva, že mají stejná práva, ale také stejné povinnosti jako jakýkoliv člen společnosti. A z toho důvodu ten statut umělce, Pokládám za stejně zbytečný jako statut řemeslníka. A teď se ptám, Miloše Zemána, politického praktika. Co myslíš, Miloši, je chytré od vládní koalice takovouto věc, s kterou nenutně musí souhlasit všichni občané této země, spíš naopak, vytahovat v roce, kdy jsou troje volby? No, já si myslím, že. Z hlediska vládní koalice to tak úplně hloupé není. Víš proč? Většina našich umělců, čest výjimkám, je do značné míry servilní. Zejména těch horší umělci. Ale těch je nejvíc. Relativně. Vždycky podprůměr je o něco vyšší než nadprůměr. To je to rozdělení četnosti, ale do toho teď nechci zabíhat. No, to znamená, budou-li tito umělci servilní vůči vládě, tak to může trochu pomoci v těch blížících se trojích volbách, které jsi zmínil. Říkám trochu, nevěřím, že to současné vládě pomůže významně. Před pár dny vyšla tato kniha, Spiknutí, pravda o pokusu odstranit prezidenta České republiky. Četl si Miloši, tu knihu, když byla ještě polotovarem? Když byla polotovarem, četl jsem některé výňatky. Jako celek jsem si těch 260 stran přečetl teprve tehdy, když vyšla. Velice se mě líbila a blahopřeji jejím autorům. Najdu tam věci, já jsem tak asi v jedné třetině, když jí přečtu e, něco, co třeba Miloš Zeman dneska považuje, e, řekněme, za věc, kterou vzala voda, nebo se to přehodnotil, nebo se dívá i z většího nadhledu. Ne, nemyslím si, že je něco, co vzala voda. Tady nejde ani tak o sesazení legálního prezidenta. Tady jde o politický hyenismus, který se může týkat každého politika. No a jinak pro kuriozitu bych uvedl, že v závěru té knihy se píše i o tom, co bylo méně známou v skutečnosti, a sice, že jakýsi místní soud mě na pokyn dvou občanů, kteří četli Džamilu Stehlíkovou, zbavil své právnosti a určil mě opatrovníka. No samozřejmě, že po odvolání to nasledující soud zrušil, ale s pobavením přemýšlím o tom, zda soudkyně, která na základě tohoto podání, aniž by si vyžádala moji zdravotní dokumentaci, mě zbavila své právnosti. Zda tato soudkyně byla blbá nebo podplacená. Je to zajímavý příklad úrovně našeho soudnictví. Dobře, a ke které těch, z těch dvou variant se kloníš? B, B je správně. A to muselo stát hodně peněz. <laughs> Dobře. Miloše, tvůj bývalý kancléř Vratislav Minář míří k soudu, protože je obžalován v jakési dotační kauze. Jak ty vnímáš takovouhle kauzu svého bývalého, ale i teď nejbližšího spolupracovníka? No tak já jsem si povšiml, že asi před měsícem Národní úřad proti organizovanému zločinu zastavil hned několik kaus v Ratislava Mináře a člo o údajný prodej šperků, o nějaké Láhve na slivovici, dovoz stanů, dovoz stromků, já nevím, co to všechno bylo. No, tyto kauzy zatím zastaveny nebyly, některé z nich trvají řadu a řadu let. Myslím si, že je to něco podobného jako kauza Čapího hnízda a všichni víme, jak dvojím sprošťujícím rozsudkem kauza Čapího hnízda dopadla. Vím, že samozřejmě soudy mohou být spolitizované a na základě nějakých pokynů jednat tak, jak jednají. To ostatně ukázal i ten případ soudkyně s tím zbavením své právnosti, což by duševně normální soudce nikdy neudělal. No a tak přeji Vráťovi Minářovi, aby tento soud dopadl dobře. Požádám o stručnou odpověď, jenom tak formálně tedy. I k tomuto ještě předpokládám, že Vratislav Minář stále požívá tvoji důvěry. Na základě více než desetiletých zkušeností, a to je hodně, požívá mé plné důvěry. Pěti koalice vládní v nejbližších dnech předloží novelu zákona o české televizi, o českém rozhlase. Vypadá to, že ustupuje z jednorázového navýšení televizních a rozhlasových poplatků a že to bude od odteď jakýmsi systémem valorizace podle míry inflace. A nastane tam ještě jakási redefinice poplatníka těch poplatků, což znamená, že se jim vlastně stane každý. Toto je také Evergreen, mluví se o tom spoustu let, Máme věřit tomu, že toto v tomto znění může projít? No, je to samozřejmě krajně nepopulární. Nejde jenom o zvýšení těch poplatků a tím říkáme jakkoliv, ale zejména o rozšíření účastníků. Každý, kdo má mobilní telefon a nebo jiné zařízení podobného typu, tak je vlastně nyní poplatníkem, takže každý. No samozřejmě, že stát to dělá kvůli penězům, kvůli čemu jinému. A dělá to především proto, aby financoval provládní českou televizi. Protože co si budeme lhávat, Na rozdíl od soukromých televizí je česká televize provládní hlasná strouba. To vidíme v jejím neobjektivním zpravodajství. Takže ano, stát potřebuje svoji propagandistickou tvorbu sanovat finančně a proto Těmito cestami zvyšuje to, čemu se říká koncesionářský poplatek? Jsme na konci. Říkám si na odlehčenou: Dnes je den, kdy se takzvaně pálí čarodějnice. Budeš, Miloši, sedět u nějakého ohně dnes večer, protože říká se tomu Filipo Jakubská noc. Říkám to dobře? Ano. Ale vzhledem k tomu, že nemám rád inkvizici a čarodejnice byly upáleny asi ve 40 tisících případech za dobu inkvizice, tak moje žena sice v lánech na dveře našeho domu pověsila jednu čarodejnici, to je mimochodem lánský zvyk, skoro na každých dveřích lánského domu vysí nějaká figura v životní velikosti čarodejnice. Takže to máme doma taky, ale pálit je na já mám čarodejnice rád. Jsem rád, Miloši, že jsi nás navštívil, děkuji za rozhovor a vlastně děkuji za všechny rozhovory, které jsem, které jsem v průběhu let s tebou Mohl dělat, vždycky to pro mě bylo velmi obohacující. Tak já doufám, jak se vyře, že ještě nějaké budou. A závěrem bych tobě a všem kolem tebe blahopřál k nesmírně úspěšné akci v Top Hotelu. To bylo tuším sedm let ano. výročí k Saverovi televize a přeji ti nejméně do sedmi let aby byl tak objektivní a vyváženou televizi, jako jsi. Do jisté míry jsi naše naděje a důkaz toho, že ne všichni novináři jsou servilní. Děkuji, Miloš. Já také. Naším mostem byl Miloš Zeman.